A Dorko, prosím tě, kde to zase jsme? Přece na hokeji. No jo, a neměli bys nakoupit lístky? Teď je máme tady. No jo, teď je máme. No tak nám. Adelko, ano. Já mám úplně déjà vu. Víš, co to znamená déjà vu? Ne. Ty máš takový pocit, jako bys už tady někdy byla. Spolu letíme větrem dál, tam kam nás odváne, tam zůstane stát. Když začnou padat, ty mě objímáš, jenom ty mě tak dobře znáš.
tě zkusit tak nějak jako říct, co si myslíš, že rozhodlo zápas? No tak zápas, asi to prodloužení, no. Budějovice byli dobrý, měli celý zápas převahu herní, my jsme se snažili to držet tak, aby neměli z toho moc velký šance a myslím si, že to se nám povedlo, i když ta herní převaha byla jasná, no a bohužel v tom prodloužení to je nahoru dolů a tam se to bohužel takhle stalo, no, to rozhodlo ten zápas. Super, tak děkuji, hodně štěstí. Já myslím, že jsme jeden ztratili, ať je to jak chce, se vším respektem k domácím, který si myslím, že bojovali, odmakali ten zápas. Nechci se vyjadřovat k druhému týmu, ale ocením to, jak hráli, jak s jakým maximálním úsilím že jo, nastoupili po těch dvou jejich porážkách, což jsme věděli, že nás tady nečeká nic jednoduchého. Brankář jim dal šanci a zase opakuju se, je to bohužel pořád stejná písnička, nepromění šance, neucukneš těm týmům, ať je to jak chce, tak seš na prvním místě v tabulce a přijedeš ven, musíš to potvrdit a potvrdíš to tím, že prostě budeš dávat góly. Jakmile ty góly nebudeš dávat, nedostaneme se na nějaké, neodskočíme těm druhým týmům, tak dneska nám nikdo nic nedá zadarmo a je to jedině dobře. Je super, že ty mančafty proti nám hrajou s maximálním úsilím, protože takhle by to mělo být a my si to musíme zasloužit. Tak a to je všechno! Hej, to jsem měla říct já! No tak to řekni! To je konec! Tak ahoj! Ahoj! Jste ještě neviděli to video? A tady tohle to taky ne, že?